Dobrý den, jmenuji se Václav Slouk, jsem děkan brněnský římskokatolické církve a ve farnosti u kostela svatého Jakuba jsem byl 7 let kaplanem a 20 let farářem. Chci vás provést budovou fary, která stojí za mnou a do které se společně vydáme podívat. Fara souvisí s kostelem svatého Jakuba. Nejstarší zpráva o kostele svatého Jakuba v Brně pochází z roku 1228, kdy byl dán do patronátu sestercí starciaček, které měly svůj klášter v Oslavanech. Farnost jako taková vznikla v roce 1231. Sestrici starciačky se o kostel starali až do roku 1515, kdy kostel vyhořel. A protože už neměli finance na další opravu, tak se patronátu vzdali a patronát převzalo město Brno. Město Brno také potom vlastně rozhodovalo o této stavbě fary. Fara byla dostavěna v roce 1901 a projektantem byl jeden významný architekt anglického původu. Původní fara byla kousek vedle, kde se ale musela stavět nová cesta a proto stará fara i se zahradou ustoupila a postavila se tato nová krásná budova. Je pro mě vždy tak trochu záhadou, kde farnost vzala tolik peněz na stavbu krásné budovy fary. Pravděpodobně dostali peníze za vykoupenou faru a zahradu a mohli postavit něco tak krásného, velkolepého, jako je tato budova. Nacházíme se v prostorách, které původně byly bytem faráře. Celé první patro bylo vyprojektováno jako jeden velký byt faráře od svatého Jakuba. Přímo teď v této místnosti se nachází galerie obrazů jakubských farářů. Ty nejstarší jsou z roku 1621, potom je tam taková jedna pauza a od roku 1666 jsou obrazy všech farářů až do mého předchůdce. Obrazy farářů jsou skutečnými portréty, čili byly malovány v době, kdy ti faráři žili, či nejsou to nějaké vzpomínky na to, jak asi kdysi možná vypadali lidé, kteří tady byli faráři. Ještě v rohu za mnou bývaly původně hodiny. Byly to vlastně hodiny, které ovládaly rafičky na věži kostela. Už z toho roku 1901 bylo to vedeno pod silnicí, a vím, že ještě můj předchůdce, když se něco dělalo tady na silnici, tak hlídal, aby náhodou se nepřesekl ten kabel, kterým on mohl ovládat běh hodin. Hodiny tady šly naprosto přesně a to díky tomu, že pan farář v 6 hodin ráno s tranzistorem u ucha podle časového signálu upravoval přesně hodiny a lidé si mohli v době, kdy ještě nebyl digitální čas, přesně nastavovat hodiny. Za každým obrazem je nějaký životní příběh těch pánů farářů, kteří zde působili. Jak když jsem sem před x lety nastupoval, tak tehdejším farářem tady byl monsignor Josef Hladík. Měl jsem možnost s ním prožít 7 kaplanských let a potom asi 8 farářských let. A je zajímavé, že on zde působil ve farnosti 53 roků. A z toho jenom tedy část byl farářem, velkou část byl kaplanem. No a když potom se tady dělali průzkumy kostela, procházely se jednotlivé hrobky, tak se mu asi zalíbilo, že by tady mohl být pohřbený. A tak se mě ptali, jestli je to možné. A jsem se ptal na pohřební službu a říkal jim, určitě to možné je. A tak on potom napsal do poslední vůle, že mladý mu říkal, že je možné, aby byl pohřbený do krypty kostela,
tak až umře, tak ať se zeptají mladého a ať on to zařídí. Takže se zařídilo a dnes je pohřbený za oltářem v kostele svatého Jakuba. Budova fary je sice historická, ale i v současnosti žije svým životem, tedy ne úplně v současnosti, kdy máme různá covidová opatření, ale za normálních podmínek tady na faře bývá hodně veselo. Jsou tady i hračky a to symbolizuje, že se tady schází děti asi nejživěji. Je to tady o nedělích dopoledne, kdy probíhá farní kavárna, kdy v několika místnostech bývá setkání dětí, mládeže, dospělých a společně prožívají takové chvíle, kdy se, řekl bych, utužuje tady ta přátelství mezi našimi farníky. Pan farář současný přemýšlí o tom, jak tu historickou budovu ještě víc tak nějak vnést do současnosti, aby odpovídala i těm požadavkům dnešních lidí, technickým vybavením a podobně. Takže je sice tato budova krásně historická, ale myslím si, že je také krásně současná a doufám, že bude i v budoucnu platit totéž.